Dar Prestoroida u další seance. Jak jsem prozradil, tak o víkendu točím doma, dělám tyhle ty atmosférické seance. Dneska to je docela zajímavý experiment z mé strany, protože chci i nahrávat něco z monitoru a zkoušel jsem třeba udělat si z mobilu webkameru, ale to není moc kvalitní, takže to musím nějak zkombinovat ještě pomocí vlastně softu, který dělám, teda který používám na videa, což je úplně legendární Windows Movie Maker. Takže to chci celý spíchnout nějak dohromady a uvidíme, co z toho bude. Téma téhle seance je docela taky vážnější. Jak naznačuje titulek, chci se věnovat médiím a manipulacím v médiích. A tomu, jak vlastně tahle jemná propaganda, jak dokáže taky sama manipulovat lidský mysl. Jo, mám nějaký konkrétní příklady a vlastně i nedávnou událost, kterou zmíním nakonec, tak tam mě vlastně k tomu vedlo. Trošku budu stříhat, protože se stejně budu někde překlikávat nebo koukat do taháku a tak, takže to nebude navstruha dneska, ale i tak tam budou další promluvy. Čím začnu? Jedním takovým známým příkladem, který se odehrál tady v České republice, respektive ho řešíme my, protože zdroj týhletý mediální manipulace je u nás. Jedná se vlastně o hoax, kdy nějaká kanadská konspirační stránka Facebook, kterých je tu nej u nás, tak zveřejnila vlastně video, který vzniklo v Praze, kde nějaký tři kluci napadli holku. Ale ten kanadský server, respektive Facebookový účet, to referovali jako vlastně znásilnění nějakýma třeba imigrantama, znásilnění holky. Jo, takže tím, že vlastně to vzniklo u nás a to video bylo docela známý, protože prostě jakákoliv takováhle prostě pouliční rvačka, i když tohle byla spíš mlátička, tak prostě se stane virální, minimálně tady u nás na YouTube. Takže hnedka bylo jasný, že to je kec, jo. Ale prostě ve zbytku světa k tomu určitý proudy lidí a konzervativních konspirátorů prostě tomu krásně mohli věřit, protože takovýhle informací prostě koluje tuna. Ale k tomu se ještě dostaneme. No a teď se k tomu ještě na něco podíváme. Koukneme na ty články, které k tomu vedly. Tady mám nějaký zdrojování a důkazy těch svých tvrzení. Tak, první část toho, na co se podíváme, je vlastně ten odhalovací příspěvek na týhletý sluníčkářský stránce na Hate Free Culture blogu, kde právě se řeší ty hoaxy. Takže tady vidíme hoax české video napadení díky muslimy. Tady je ten výchozí bod, kanadská facebooková stránka Never Again Canada sdílela video Islamic migrants try and grab a girl and attempt to rape her. Somewhere in Europe. A je tady tohle video. Jo. Tady je pak dál popsaný, že původně pochází ze známého případu České republiky. Jo. Abych nemachroval, že to je jenom na této sluníčkářské stránce, tak tady je vlastně článek třeba na aktuálně.cz, jo, z pradských narkomanů se stali znásilňující migranti. No, a dokonce neřeší to jenom Hate Free, ale i chovancové bojovníci z Vaxy, což je to nový ten nový tým na ministerstvu vnitra, který disuje Zeman, že a prole a Ovčáček a tak. No, takže tohle je klasický příklad první toho, jak se ty zprávy kroutí a jak v těchto komunitách, jo, jako je třeba jakýsi kanadský Facebook, jo, klasika, židovská hvězda, za všem jsou židovský ilumináti a tak. Jo, tak takhle to může vznikat. Tak to byl první příklad, takový konkrétní, objektivní. Druhou věc, co chci zmínit, to je vlastně takový můj osobní zážitek, který mě inspiroval k tomhle videu. Jo, mám kámoše, s kterým dost často řešíme politiku, a to hlavně z toho důvodu, že jako já jsem sluníčkář, no tak, což teda úplně nejsem, jo, protože si pěstuju hodně kritický pohled a právě mě baví ten kámoš, protože mi poskytuje vlastně cenné zkušenosti
té druhé strany. No a on je takový klasický, já nevím, jak je nazvat, jo, ale minimálně je konzervativní, takže konzervativec, který prostě nemá rád, co já nevím, má rád Clintonovou, respektive fandil Trumpovi, nemá rád imigranty, jo, veze zase na téhle retorice, jo, nemá rád Evropskou unii, jo, ale zároveň to není žádná lopata, jo, je to prostě chytrý kluk, inženýr. Takže třeba když já mu něco vysvětlu, tak to samozřejmě dobře chápe a daří se mi ho tak trochu usměrňovat, obrušovat jeho hrany, ale on zároveň obrušuje i moje, jo, to já jsem se dozvěděl taky hodně o téhletý druhý vlně. No a ten mi právě ten teďka vytáhl, nevím, jak jsme se k tomu dostali, jo, ale dostali jsme se ke Clintonový a on říkal, no teď jsem četl ten článek, hnedka mi ho ukazoval na iDnes, takže důvěryhodný server, že Clintonová zakládá nějakou organizaci, která prostě je určená pro boj proti Trumpovi. Jo, a že to někde v novinách, a říkám hnedka, no tyba, to je zase nějaký překrucení, hoď mi sem zdroj. Poslal mi ten odkaz na ten článek a na to se pak konkrétně podíváme. A došlo tam přesně k tomu, že došlo tam k tomu, že ten článek to píše to, co on říkal. A jsou tam takové nějaké podrobnosti, které ho ještě jeho víc iritovaly a vytriggerovaly, ale naopak, když si je člověk čte trochu prostě si s tou hlavou, tak to není zase tak jako brutální. Ale stejně to v něm vyvolalo přesně ten dojem, který ho nasíral, proč vlastně ona se teď soustředí na nějaký boj proti Trumpovi, že prostě ona zhrzená a prostě politička, která prohrála ty volby, tak se snaží takhle prostě nějaký ješitnosti asi, že ženský političky asi musí mít trochu, tak se snaží prostě takhle s ním bojovat, jo, a prostě byl nasranej na ní kvůli tomu. No ale já jsem samozřejmě na ten článek podíval a hned jsem šel prostě po kořenu, po zdroji, protože se to odkazovalo na nějaký americký server. On říkal, je to z ČTK, takže ještě důvěryhodnější zdroj, tak je to i v ČTK, tak to myslím, je pravda. Ale odkazovalo to na nějaký americký zdroj, nějaký americký server, kde prostě ta informace byla trošku jinak. Jo, a zároveň, když se aplikuje ten střízlivý pohled i na ten český článek, tak vlastně z toho vyplyne ten jakoby skutečnější význam, jo, ta taková okamovská pravda, prostě jednoduchý vysvětlení. Takže jak to celý dopadlo, to asi proberu jen ústně u toho, jak budu mít otevřený to na tom počítači, takže se na to jdem podívat přesně, o čem konkrétně mluvím. Takže se mrknu na tu Clintonovou, jo. Mám tady otevřený ten článek na iDnesu, který mě kámoš poslal. Clintonová vytvoří novou politickou skupinu k boji proti Trumpovi. Je úspěšná americká kandidátka. Nové politické skupiny, tohle je důležitá informace, která by měla financovat hnutí odporu proti stávajícímu šéfovi Bílému domu. Takže politická skupina bude financovat nějaký hnutí odporu proti stávajícímu šéfovi Bílému domu Trumpovi. Uvedl to list Politico, jo, na ten se pak podíváme. Mám mu tady hnedka vedle otevřený, podle kterého by činnost skupiny mohla být zahájena až příští týden. A tady jsou pak nějaké další podrobnosti. Jo, ale jeho úplně hnedka iritovalo, že ona vlastně vytváří politickou skupinu, aby financovala hnutí odporu proti stávajícímu šéfovi Bílého domu Donaldu Trumpovi. Jo, takže prostě úplně jakoby takový útok od ní, který má být financovaný vlastně z nějakých politických zdrojů. Konkrétně, kde to je? Sešlo se s potenciálními dárci, ta Clintonová, kterým by naopak mohla její skupina finance přidělit. Aha, ještě jinak. Jde o rozdělování těch peněz. Jo. Tady jde o to, že vzniká v době, kdy řada demokratických dárců financí si není jistá, kam peníze poslat, aby byly co nejefektivně využity. Takže ona vytváří vlastně skupinu, takový fond, jakoby, který zaručuje to efektivní využití. Jo. A chce právě podporovat nějaký jednotlivý organizace. Jo. Tady třeba se píše, že financovat hnutí odporu, takže ten hnutí odporu jsou nějaký organizace, které se mě mají bojovat proti Trumpovi. Jo. Takže jo, autor ČTK.
Teď se podíváme na ten původní článek na serveru Politico, což nevím, jak moc je, jako, co to je vůbec ta server. Jo, ale tady ty informace jsou dost podobné, ale v jiném stylu, jo. Tady píšou o politické skupině, možná už o ní znovu psali, protože tady nepíšou, jaká to je, že nastartuje příští týden. Tak. Návrat Clintonový do politiky. Tak. The former Secretary of State is building a new political group. Tady se to ještě furt schoduje, jo? To fund organization. Takže ne financovat hnutí odporu, ale prostě financovat organizace. To je trošku neutrálnější, ne? Které pracují on the resistance to President Donald Trump. Takže ne rezistence na Donalda Trumpa, ale na Donald Trump's agenda, jeho agendu. Jo. Takže kde jsme měli původní informaci, že vytvořením nové politické skupiny, která by měla financovat hnutí odpor proti stávajícímu šéfovi Gillimu Donaldu Trumpovi, což vypadá fakt jako úplně zhrzený útok tady té paní, tak se z toho stává politická skupina, která financuje organizace, které vlastně kladou odpor té jeho agendě, takže jestli on někde prosazuje, já nevím, prolomení těžebních limitů, to tam asi nemají. Jo, ale dejme tomu, že by třeba zafinancovali ty Siouxy, který chtějí zachovat si tam to svoje území proti té stavbě ropovodu. Jo, to je taková známý případ. Takže něco asi v tomhle tom stylu. Jo, ale pak jsou ty informace za stejný. Jo. Chci tím říct, ono to možná z toho nevyzní, jo, ale v hlavě toho kámoše to vytvořilo přesně tenhle ten dojem, který on pak za něj strašně zapáleně bojoval. Jo. No jak to celý teda dopadlo s tou Klinovou a kámošem? On vlastně přijmul tyhle moje argumenty. Jo. Pochopil ten rozdíl a už za to tolik nebojoval, pak si dá chvilku na čas, ale když jsme se k tomu za chvilku vrátili, tak vlastně pak formuloval to, co mu na tom pořád vadilo i po tomhle a já jsem s ním souhlasil, protože to, co je na tom, každopádně na té aktivitě Clintonový, prostě takový závadný, ale ne, aby kvůli tomu člověk prostě probouzal ty nejhlubší prostě emoce negativní v sobě, tak je to, že ona prostě svoji agendu politickou staví jako jenom jako negaci toho, co dělá ten Trump. Jo, prostě nemá svůj vlastní pozitivní program. Takže to je vlastně na tom nemoc dobrý, jo. To je to samé, jako když prostě TOP 09 u nás staví proti Babišovi, je jim to vyčítaný, jo. To použil i Zeman teďka bonmot, že ty, kdo mají jenom tenhle ten negativní program, mají pozitivní, tak vždycky nakonec prohrajou. Jo. A na tom se shodují i nějaký další komentátoři. Takže jo, takhle dopadla Clintonová. Ale fakt jsem chtěl ukázat jenom rozdíl vlastně v jedné větě, jak vytváří úplně jiný dojem. Třetí věcí, kterou zmíním, je ještě jeden takový případ, tak je Bubonek nakonec, tam mluvnu jedno video. A tímto téma tak trochu uzavřu. Jo, ten poslední případ se týká zase videa, co mi dal tenhle kámoš. Už mi toho naposílal více, já jsem vždycky mu našel prostě to vyvrácení toho, jak to přece správně bylo vandalové v Holandsku a další věci. Tohle je ze Švédska, kde mi posílal video, kde prostě imigranti útočejí na vánoční stromek a zničejí ho, jo. A je ve Švédsku, že se to stalo. A je to důkaz toho, jak prostě jsou neslučitelný ty muslimové s tou naší kulturou, jak to jsou zmrdi, že prostě nám ničejí vánoční stromky. Tomu byl i přidružený nějaký dalšího a to se dá taky stačí dát švédsko vánoční stromky, je to zase nějakým zákazem vánoční stromku. A tohle něco jiného. Takže jsme u třetího vstupu, mám tady otevřený to YouTube video s názvem Muslimové slaví švédské Vánoce, to je ještě docela nevinný. A pustíme si ho pak, jenom ještě ukážu ty komentáře. Jo, tady je to takový nějaký obecný keci, spíš nekonec. Když vidíte video, pochopíte, proč jsem proti islamistům v Evropě. Respektují muslimové naše zvyky a tradice většinou křesťanské populace. Jo, to video je o tom, jak oni, jo, je to vidět, lezou a ničejí ten stromek. Které jsou v háji, dojeli na sebe destruktivní multikulturní toleranci, jak se ty svině můžou dovolit, kozo zmrdit, zvířata rovnou střílet. Zde generovaná ani neumějí psát tyhle ty dementi. Když to pustím, ale já to video trochu pustím, pak ho pustím v plné kvalitě, jenom aby to bylo trošku vidět, jo. Jo, je to video, jak lezou na ten stromek,
a něco z něj házej, tak kolem toho stojí lidi. Zkusíme trochu, protože mě tam zaujaly nějaký hnedka na tom věci. Jo, vidíte, lezou po tom stromku, to jsou zmi. Jo, ale když se teď na to podíváš víc, tak prostě ty lidi kolem stojí, tamhle se to někdo, no, to není ještě vidět. A tam je záběr, jak se to někdo i natáčí, taky na mobil. Jo, i tohle je v klidu. Tak je docela fér, že ten stromek nespadne celý, když na něj lezou. No, to se na to ještě pak podíváme. No, možná to takhle bude stačit, toto video ani vkládat nebudu. Uvidíme, jak to chytne ten rekordér. Tak, takže to byly ty hnusní Švédové. Jo, ale mě na tom hnedka zaujalo, jo, že ty lidi kolem jsou kolem. A říkal jsem mu, když mi to ukázalo to video, jakoby, jak si může být jistý, že to je to, o čem se to píšu, jo, že teď to nevypadá zase, jako, když tam nejsou žádný bílý, jo, není to žádný chaos a tak. No a pak jsem samozřejmě k tomu našel příslušný článek, teď už zůstanu jenom tady na Hate Free, takže tomu prostě hlavně musíme po sluníčkářsku věřit. Hoax muslimové v obchodě jak ničí vánoční strom. Jo a tady je to video. A je tady to vysvětlení, jo. Video pochází z obchodního centra Mall of Arabia v Káhiře v Egyptě. Vysvětlí. Dle informací z nich se jedná o tradici, kdy jsou v době konce prázdnin sundány ze stromu poslední dárky a rozdány mezi děti. Strom je upraven tak, aby se po něm dalo lézt, což dokládá i to, že se na záznamu nějak nehroutí či neničí. Jo, nikdo z přeživících žijících ani sochránky strom nebrání, nejsou patrné žádné boje mezi návštěvníky, přišli Vánoce oslavit. Jo. Takže tohle je ono. Takže blížíme se ke konci naší dnešní seance. Furt nekoukám do kamery, ale čím vedle, no, sorry. Na závěr mám obligátní moudro na závěr. Když čtete nějaký nebo posloucháte informace, zvlášť tohoto druhu z médií a z internetu, ale z médií obecně, tak prostě defaultní přístup je tomu nevěřit. Hnedka pochybovat a říct si, co je na tom vadného, co mi na tom nesedí. Jo, a když se díváte tímhle tím pohledem, tak hned jsou v tom vidět ty potenciální mezery. Může se ukázat, že ta informace je pravdivá, ale tím, že přistupujete k tomu nedůvěřivě, tak prostě úplně to je ta nejsilnější zbraň, jak odhalit ty mystifikace v tom. A samozřejmě nejlepší je potom jít po těch zdrojích. Není to nic těžkého, jak jsem ukázal u toho článku i dnes. Politico, točí rád do Google, Politico, Clinton, to stačí. A našel jsem ten článek na první stránce v Google. Jo, takže defaultní je nevěřit. Tak díky za sledování a dosledování, to bylo asi trochu delší. Doufám, že se mi moje experimenty všechny povedly, což uvidím hned při editu. A pokud se vám to líbilo, tak lajkujte, sdílejte, dislajkujte, komentujte a uvidíme, o čem bude příští seance. To zřejmě zase bude od kytiček a ne tady z této temné místnosti. Takže zdar.